Upozornění, v tomto videu vystupují profesionální profesionálové, proto se nesnažte věci z videa napodobovat doma, užijte si video a dejte odběr brosákům. Čau lidi, tady brosáci, vítejte u nového videa a dneska je to challenge 100 panáků piva za 100 minut. Yes, na Instagram jsme vám dávali v pátek anketu, kde nám můžete dávat otázky, které použijeme v tomhle videu, takže to spojíme. Ožerem se a do toho se ještě o nás něco dozvíte. To, co jste chtěli vědět. Přesně tak. Ready, kluci? No, no, tak jo. 3, 2, 1, jdem na to. Tak jo, chlapci. Tak už začal, jo, jo, já jsem vůbec zažil otázku. Na zdraví. Tak jo. Tak si ťuknem, ne? Ok, kluci. Takže, jak jste se poznali? Asi začnete být dva, vy se znáte díl mezi sebou. Ok. My máme prostě společného kamaráda. A on začal chodit vlastně s Matyho sestřenkou. Jo, p***a sestřenice. Já vím, že ale... to bylo na nějaké Anenské. Na Anenské. No. A druhý panák. Co? Kamo, ne. Jo, my jsme se měli vlastně fotit. A ty jsi tam pak přiběhl a že zdar, ty jsi Matez, že? A já jo, ne, vy jste šli na toho panáka, kámo. Ne. Jo, vy jste... ale my dva jsme se poznali až u té fotky. Ne, vy jste šli na už u panáku. No a my s ní show, ty p***a. Ty ve vzás. My s Matem jsme měli ze začátku, nebo aspoň u mě to byl takový... Já jsem ho měl rád, já jsem neměl to měl rád. Nikdy jsi neměl, hej. Ne, já jsem to nic neměl. Já jsem se neznal, ne, já jsem ho moc neměl rád, protože Marty byl taká krysa trošku. Aha. V určitých způsobech. Jasný, no. Takže já jsem si na něj chtěl spíš dávat takhle pozor, takže jsem se k němu jakoby dal blíž. Takže počkej, takže ty jsi byl faker. No byl. Ty jsi se mnou začal bavit jenom, abys mě hledal. Panáka, jo. Tak ty jsi dobrá mořka. A já jsem ti to říkal. Volande, to jsi mi to říkal. A teď už to víš. A všechny nás spojili nějakým, nebo nesnášeli jsme se vůči nějakým holkám. A spojili nás Ondra vlastně, taky. No a pak vlastně já s Míšou, to bylo už tak, že prostě, jak já jsem se bavil s Matým a Míša taky, tak jsme se začali bavit vlastně společně. Jo, začali jsme se vídat všichni na tom. Yes. Další otázka, kolik máte let? Rozhodně byste to nikdo neřekl, ale Filip je z nás nejstarší, yes. I s tím, že vypadá jak největší dětská má 24 let. Dětskou alimenty na krku. Až. Mám 21. Ty vole, vlastně, ty máš 20 už. Já mám ještě 19, ještě měsíc. No. Už se taky předám do... Takže, pana kasa. Takže 21, 20, 19. To je dobrou postupku jeden. A budete dělat srazy v létě? V budoucnu je to dost možné, že něco uděláme. Určitě. Určitě by něco uděláme. Odkud jsme? A jsme teda z Moravy. Přesně řečeno z hranic. Ok, kluci. Jak jste začali s natáčením? Jakožto brosáci jsme začali natáčet až teďka v zimě. Jo, někdy lednem. No, v lednu jsme začali točit na TikTok, s tím, že v březnu jsme začali točit i na YouTube, no. Za chvilku budeme mít toho hranice 10k. Chtěl bych myslet nějaký speciál. Dáme speciály, ok. Já jsem vždycky chtěl hrozně dělat. Parkour mýma očima. Prosím, hej jo, kámo. Proč jste tak hot? To bude tím kaštanovým mlékem, který používám každý večer. Ráno používám vlastně závitky v aspiku, které napomáhají ke kladení arachnofobických vředů, takže se mi vlastně nezaplňují střeva. Aha. A ještě k tomu jsme upsali smlouvu s ďáblem a museli jsme obětovat krev jednorožce, ale to už je taky asi vedlejší. Jo, jo. To už... Ty, Míšo? Tak snídaně hlavně je základ. Yes. Cígo a kafe. Klasická česká snídaně. Dobře, víš? Já si myslím, jestli jsi se zapl natáčení. Jo, dobré, zapl. Tak seš mě hrozně. Já bych tě vyhodil tím oknem, kámo, nes*** mě. Má někdo z vás holku? No. No. A chtěli byste holku? Ty vole. Kamo ne.
Jako takhle, kdybych někoho potkal, se kterým bych si fakt sedl, tak jo, ale ne, no. Ne že bych si... Což jako tady na vztah, jakože prostě by se s tomu nebránil. Problém by byl v tom, že bych ji asi nedával 100%. Já jsem zastánce, že jako co se má stát, se stane. Jo. Ale kámo, teďka, kdyby se mi prostě stalo, že bych poznal jako nějakou fakt super holku, tak asi prostě do vztahu ne, jako nejsem na to ready teďka. Bydlíte spolu? Nebydlíme spolu, ale no, máme to byli v plánu. Jau, to p***a! Proč jsi šel, vole? Pro bazenovou yeah. Chorou, vole. Mám probíhle žebro, do p***a. Do Pikachua! Transformátor! Transformátor! Element mental! Jak dlouho myslíte, že to bude trvat, než se Fizi dostane do kleška? Nedostane. Ne. Myslíte, že ne? On tam nepůjde. On to nestojí absolutně za to, aby šel do kleška. Kámo, že Fizi je jeden z největších tvůrců v Česku. Ale ona se nemá ani jako žádný hejt s nikým. Nemá. Budete streamovat? Určitě. Je to v plánu, nebo je to určitě v plánu. Co se týče streamování na TikToku nebo Instagramu, tak to jsme se bavili, že začneme streamovat, tak budeme jak spolu. Budeme jezdit s Bela. Streamovali, vole, jak jsme byli z toho Bela. Kamu, panáka, co, chlapci. To bylo nejlepší. Kamu. Protože vypadá strašně. Ne, ty. Já ne. Ne, streamy budou, až budeme bydlet spolu a bude to takové jednodušší na zařízení všechno. Ale co se týče streamování třeba na platformách jako Twitch nebo tak, tak to možná v budoucnu, já bych dál měl. Plánovali jsme to, že budeme hrát nějaké hry. Jako že budou... ne profi úrovní nějaké, yes, ale prostě... Spíš tak, pro srandu jenom. Prostě Filip, jak když se vyšel klasat, to zák potřeba zemlou pavena. Že ty začneš mluvit hrozně rozumně, jako... Jseš jako normálně ale trůká. Ale ty začneš být takej... No, jakože určitě to plánujeme. Panáka. Ale prostě, ale geniální, pak je to skvělý, bole, to pak bylo. Mně se líbí, že když, teď, když začneš s alkoholem, nebo víš jako chlastat, tak v tobě se vzbudí tvoje extrovertní stránka. Se, jako víš, jako probudí ten pravý úplně. Děláte nějaký sport? Jo. Curling. Tak Maty dělal atletiku, to asi yes. Nejdíl, ne, co jsi dělal. Ty vole, další pak. Já jsem hrál házenou, pak jsem dělal rok plavání a měsíc judo. A byl jsi tam dobrý? Ne, já jsem... plavat, vole? Já jsem vždycky totiž na tréninku řekl, že mám třeba křeče, nebo že nebudu plavat, nebudu plavat. To strašně nebavilo, kámo. Já jsem hrál 7 let fotbal, pak jsem přešel na fotbal. A u fotbalu jsem pak zůstal až do teď. Hej, uměl jsi ty? Nebo to? Ne, kámo. Vážně to řešíš teďka po vole. Protože mě začíná bolet dread. Oni jsou, oni byli jako otočené, takže ono se prášilo na spodek, takže to nemohlo být. Takže to si za to můžeš sám. Aha. No, jako jo. Každý řekněte jedno tajemství, které o sobě nevíte. Tak jsem si vlastně řekl, že jako nevím, co o sobě nevím. Ty vole, další pane. Protože... Je takový lošník. Nevím, ne. Tajemství, který... Já nevím, jakože já vám říkám všechno, co se děje v mém životě. A tak nechám něco z dřívějška prostě. Tak jako ty už mi vlastně jedno tajemství řekl dneska. Takže Míša už to má za sebou. Ty ne, kámo, tohle jsi mi fakt neříkám. Tak, ze začátku jsem se z toho začal bavit, abych si tě prostě jakoby pohlížel určitý věc. No, jsi tě... No, tak tajemství, kámo, hej, nevím, já... Jakože mně přijde, že jako si fakt říkáme všechno, jako... Myslím si, že aj všechno, jako co bychom o sobě neměli vědět. Podle mě už dobré, tak ta otázka byla velmi zbytečná, protože jo. Jsme velmi komunikativní a jsme pravý fans. Na čem jste závislí? Můžeme všichni najednou, ne? A myslím, že máme to stejné. 3, 2, 1, lízání vánce! Co řekl Michal? Panák, ale... Nevím, na telefonu mám asi největší závislost.
Strašnou. Přemýšleli jste někdy nad tím, že si dáte takový ty omezovače? No. Mám na TikToku. Jo. Používal jsem tak 2 dny a teď je to tak se... Vždycky po hodině to vždycky odmyknu. Na celý den do píče. Je pravda, že já se zbudím a první co udělám, tak je to, že vezmu telefon a dám si Instagram nebo ty. Telefon je moje největší závislost. Jakože když bychom to měli brát bez ironie, tak asi fakt ten telefon. Věříte v Boha? Takhle. Jo, v krystále. Ne, já nevěřím na nic, co se stalo v Bibli, ale věřím v to, že je nějaké vyšší, nějaká vyšší moc. Já jsem Facebook tady takový pověrčivý. Spíš věřím v osud, než v nějakýho Boha, kámo. Že já si myslím, že všechno už je jako předem daný. Akorát se to může ovlivnit podle tvojich... Činů. Jo, decisions. No jasně, rozhodnutí. Rozhodnutí. Jako, nejste pokřtěný. Ne. Já jsem ale František, hoši. Ale těšil mě. Čau. Představte si, že bych se jmenoval Franta. No hodina, já mám ještě půl hodiny. Prostě byla aspoň máš jakoby v něco víru, tak bych to nějak ukončil. Snědli byste koně? Jo. Ne, jako koně bych klidně snědl. Jsi chutnout želvo. Jak, podle mě jak kuře, to je podle mě stejně jak krokodýl. Ale říká se, že krokodýl chutná kuře, takže ty už želva chutná kuře. Měli jste někdy být víš, nebo proč bys si shledal, jak chutná krokodýl, vole? Protože já jsem viděl jednoho šéfkuchaře, co se specializuje na dělání krokodýlího masa. Dost lidí, když nás vidí s Michalem, tak nám říká, že jsme si velmi... P***o! Jde nalívat ten 2 litr, vole! Mě, tak kdyby si to třeba vzal, víš, takhle dívej, Filipek, 2 rukama, a ne jak pič. Vole, asi tam chodím do fitka, abych držel pivko 2 rukama, ne, vole. Tak p***, když tam neumíš na lichou jednou, vole. Ale vy si jste podobní, máte podobní jsme just, no, jako jo, no. Je strašně zajímavý člověk, protože list je list. Kamo. Že to kýbl je to kýbl. Vymysleli, vole. No, ale jak tě napadne, ty p***, tam ta oválná věc, do které se dá dávat voda, je bude kýbl. Vem si, že někdo přišel, kámo, vzal si kolík a řekl, tomu budu říkat kolík, kámo. Vole, p***, kde jsi osál ty koule, 16, na to jít za tím obrovským zvířetem a říct si, tak teď mu šánu na ten cecek, vole, co má mezi nohama, a vole. A doufám, že bych neudělal tu kolík. Jak napadlo? Pak ve chvíli sabíkem, kámo, kopl je do koulí, víš co? Jednou. Hej, ale vole, proč bys ho kopal do koulí? Ne, no, on tebe. Slepico mu. Žižalobu. Balamu. Ale čo máš zvíře, které... Kdybyste byli kytka, jaká kytka byste byli? Hej, tak ty se mě zeptáš na otázku a pak nechceš odpověď, vole. Vědáš, si nestíháme, musíme dojet. Kdybyste byli kytka, jaká kytka byste byli? Já jsem tulipán. Tulipán? Já bych byl slunečnice, protože jsem takový sluníčko. Filipe, co bys byl ty? Rozmarín. Já za mě levandule, kámo, protože úplně vždycky hezky voní, že po levandulích. Další otázka. Co když se jednou ráno proberete a bude z vás kuřecí nugeta? Řeknu si mě. Sežrali jste se? Ve chvíli, kdy jsi kuřecí nugeta, tak asi nemůžeš přemýšlet nad tím, že jsi nugeta, ne? No, protože nemáš mozek. Právě že ne. Právě že ne. Jako bere se pana, co když kuřecí nugety mají mozek? A ty potom žereš mozky kuřecích nuget? Tak si řeknu, že jsem úplně v p***. Protože by mě mama vyhodila do kuře. Nechci se tam blít. A můžu se podívat na video. Vole, ne, nestopuj to. A já jsem si vyhodil. No tak je. Viděl jsi jak ti odjel. Jo, a to už po třetí, bo ne. A pak do ženu. Já půjdu s tebou, kámo. Tak pojď. Jo, počkej, takže tři... To jsou p*** žralé, bo. No, ale zajím si panáčka a budeme dobrý zpěvat. Zpěvat si jednoho. Proč si přijdou? Lisknou si 3 panáky,
A půjdou blíc, takzvaně jakoby do prde. To je jasný. Na rýpání mi moc nejde, jak jsi si všimnul po celé tohle video. Jsi enjoyní takzvaně jednoho panáka, já si dám s náma. Dám ti příklad. Vypočítej mi. 90 děleno 3 plus 3 krát 2. 66. Ty vole. Počkej ještě jednou, jak jsi to říkal. 90 děleno 3 plus 2 krát 6. No, 60, jo, řekl dobře. Co jsi řekl? 66? Tak jste k***, nebo... Řekl, dá panák, vole, no. Ale počkejte. Kamo, to je úplně jednoduchý, vole. No, Míšo, kolik to je, prosím tě. Počkej, 63. No dobré, 36. A teďka mi řekneš... Není, jo. Není. Je, no, není. Je to 36. Není. Ale... Každý je nadaný na matiku, vole. Já taky nejsem nadaný na matiku, ale to je, vole, základka, první stupeň. Prvně, dobře. Fyzická bolest ti pomůže proti psychický, kámo. Taky, proto chodím třeba do fitka. Tetování ti... A teďka mi řekni, jakou máš ty psychickou bolest. Já nemám právě, protože chodím do fitka. Naše pozbuzovačka. Je, buddy! Názor na sval na té holky. Ne. Sorry, ne. Jako co ne? To není názor. To je prostě ne. Názor řekni. Záleží, jak moc je sval na té. Ej, tak p*** víc jak ty, vole. No, že by ti prostě přervala, vole, arm v wrestlingu. Aha. Tak ve chvíli, kdy tě přerve v arm v wrestlingu, tak je to špatně. Už bych z toho neviděl východit. Kámo, je to špatně. Hrozně. To už jí neřekneš, ej, baby, rozcházíme se. Dostaneš granátu. Ale kýváš, prostě. Tenhle moment prostě prohrál. Zjistil jsem, že třeba strašil s kukům vadí, když má třeba holka břešáky. Jako za mě je to v klidu, ale ve chvíli, kdyby mě přerval v páci, tak bych si připadal jak strašná čup. A nemohl bych s ním. Byl bez její pes. Já občas mám chvilku. To na tě máš na mě. Mám lítko to. Panák za 4 sekundy. Drž prd. Hej, ale mě se začal natahovat. Nezvládám. Já už nechci ani jeden, kámo, prosím. Já bych si zopakoval, to je hrozně fun koncept videa, to je nejhorší, to je hrozně fun, kámo, co je. No to má, vole. Dej, jako mám peníčku. Fancy, no tak co? Ahoj, já jsem Miška, dobrý den. To je, to je. Tak takhle to vypím, bro. No tak to ne, to bylo. Ale ty vole, máš krásnýho. Jsi vyhrat mý práce, kámo. Kámo, hrozně. Bych se hrál jako blý prd, kámo. 6, 5, hej, kámo, to je jak, kámo, hoši, to je jak nový Silvestr přímo. Ten si užiju. Ty, hoši, ten je na tohle z toho zdraví. Hej! Tak nemáš být pít. Zdravý feel. Kluci, zvládli jsme to. Je to tam, k***o. Mějte se fantasticky. Mějte se fantasticky. Díky lidi za sledování tohoto videa. Nezapomeňte dát like, odběr. A sharenout to mezi své kamarády, aby se to dostalo mezi co nejvíce lidí. Přesně tak. Nezapomeňte napsat komentář a i co byste chtěli, když tak vidět příště. A jak se vám video líbilo? Samozřejmě. No a mějte se hezky. Mějte se hán farově! Sául! Loučí se brsát. Jau! Pojď si jázdat.